čau u mého dalšího videu. A dneska tady budeme natáčet tátův dům. Přísloví táta je pryč, takže můžeme jít rovnou na to. Takhle. Zase takhle uděláme paníky folder, počkejte. Takhle já to mám jako poštáře. Já vám ukážu, jak svítí. Jestli vás toho neklepnou oči. To svítí takhle nějaké. Já vám to ukážu zdát, třeba já vám určitě líp vidět. No, dostala jen. Vypneme to. Tak. Takový schody dolů. No. Jelikož jsme v Praze, ani to neuškodí. Řečen v takový nespadnutí. No, tady spí táta. No a třeba takové zrcadlo. Máme další zrcadlo. Máme nějaké úplně věci. Ale tady je potom to takové batížek jen boty, moje boty, sebe, tak. Tak to máme koupelnu na řadě. Tak je tady taky, třeba tady takovýhle tohle v tom. Máme ještě sebe. Tady, čau. Tak. Záchod, splachovací, stěnový záchod do Kačku, ty se mě vypadá. Pak dáme další, to je jako schod, tady je kuchyně. Máme příbory. Kubičky. Tady má nějaký věci takovýhle. Tak tady to je takové kuchyně. Jako košek padne. To se dá takhle vidět Praha okna. Já ještě natočím video parku. No, tak baťohy, tak. Tak, tady takové sedáčko, na který takhle sedneme. A vážím. To možná vám spadne z ruky telefon. Já tady máme takové zahrnky, mojovi. Myslím, že nalíváme tuhle šťávy nebo tuhle. A já ději tuhle jsou. Ději máme co? Pičí, mléko, tady jsou vajíčka, tady snídavku tam máme. No, ale jinak ještě mikrovlnku taková, možná budeme končit. Tak, já vás vítám u mého dalšího videa a myslím, že se vám tohoto videa líbilo, že vám ukážu malý. Ještě tady ty takto jak stavím. Takže já vás vítám u dalšího videa a nyní čau.